Krist. Svatá stolice pomáhala často skrytou a diskrétní formou. Vatikán nedávno uvedl, že Vatožův skrytý řečení nebyl míněn jako nepřátelský akt vůči Židům a že Benedikt 16. chce pokračovat ve vzájemném dialogu, který nastartoval jeho předchůdce. Chucá svodla mno. Výsledky budou známy v noci. Německá vláda vydala varování pro uživatele internetu, které se týká nejrozšířenější internetu.